První světová válka, část první. Letos, 11. listopadu, si připomeneme sté výročí ukončení první světové války. Tehdy se v salonním vagonu u města Compiègne 11. listopadu v 11 hodin 11 minut podepsala příměří a dohoda o ukončení první světové války. Nebyla to kapitulace. Německá a rakousko-uherská vojska nekapitulovala. Podepsala se pouze smlouva o ukončení první světové války. A k tomu výročí vznikl tento cyklus a řeknu vám o něm něco víc. Když jsem přemýšlel o dalším velkém tématu a novém cyklu, dospěl jsem k názoru, že se dnes velmi málo ví o příčinách vzniku, průběhu a následcích první světové války. Mezi některými vojenskými odborníky panuje názor, že z hlediska vojáků na frontách a bojištích byla první světová válka mnohem horší nežli ta válka druhá. Bylo to způsobeno především způsobem boje a strategií i taktikou. Navíc v první světové válce docházelo daleko častěji k přímému boji muže proti muži, což je z hlediska psychologického a lidského mnohem horší, ale k tomu všemu se ještě dostanu později. V tomto cyklu se již nebudu podrobně zabývat vznikem Československa, i když do následků první světové války zcela jistě patří a má své nezadatelné místo. Je to proto, že jsem s tímto tématem se zabýval již ve dvou cyklech. To za prvé, tedy vznikem Československa, a za druhé v minulém cyklu o mužích října 1918. Podívejme se nejprve na důvody vzniku první světové války, která v té době ovšem byla nazývaná válkou velikou, neboť si po jejím skončení nikdo ani nedokázal představit, že by mohla přijít další a ještě horší, tedy alespoň co se především civilních obětí týče. Příčiny vzniku veliké války zahrnují celou řadu faktorů. Především se jednalo o militarismus obou velkých znepřátelených bloků, o kterých ještě bude řeč, ale také o nacionalismus, který ovšem neměl vůbec nic společného s vlastenectvím či národním cítěním. Nacionalismus před vypuknutím první války se vyznačoval tím, že se jeden národ vyvyšoval nad druhé, pohrdal jim nebo jimi a dával zcela jasně najevo svou nadřazenost. Později se tento typ neonacionalismu bohužel opakoval a zvrhl se v Německu v nacismus a fašismus v Itálii. Politická situace před válkou se vyostřovala především proto, že nejen český národ, ale i ostatní národy si začaly uvědomovat svou svébytnost a chtěli se vymanit z dlouhodobé poroby právě nadřazených národů. První příčinou, faktickou příčinou vypuknutí války byl sarajevský atentát na rakouského arcivévodu a následníka trůnu Františka Ferdinanda d'Este, který byl spáchán 28. června 1914 srbským aktivistou a anarchistou Gavrilo Principem. Dnešní historici však úmyslně zapomínají na to, že v té době v Srbsku existovala anarchistická skupina Černá ruka a Principovi do hlavy vkládají právě nacionalismus. Je to proto, že dobře pojatý nacionalismus lze přirovnat k vlastenectví, k národovectví bez toho, aby se ten, který národ nad ostatní vyvyšoval, což je hlavní faktor nezdravého nacionalismu. Naopak anarchie měla jen jediný cíl, a to boj všech proti všem a všemu. Vyvolávání nepokojů, které by přerostly v lidové povstání, a v revoluci s cílem svrhnout vládnoucí síly násilím. S tímto programem však skuteční národovci, vlastenci a chcete-li nacionalisté nikdy nesouhlasili
a de facto se proti anarchistům stavěli. Krize evropských států, vedoucí nejprve k sarajevskému atentátu a později k vyhlášení války, již je změněna na světovou, však nevypukla těsně před samotným sarajevským atentátem. Ten byl jenom jakousi konečnou rozbuškou. Krizi evropských států lze vysledovat až ke změně rovnováhy sil v Evropě roku 1870. Příčiny vzniku první války, pokud půjdeme až ke kořenu situace, byly daleko hlubší povahy. Příčiny, jež nakonec vedly ke světové válce, zahrnovaly zejména otázky politické a především ekonomické, ale i kulturní, a dále komplex různých státních spojenectví a porušení rovnováhy sil, které se prakticky vyvinuly už v 19. století, a to po porážce Napoleona I. v roce 1815 a především v následujícím Vídeňském kongresu. Podívejme se ve zkratce na předcházející události, které nakonec vyústily až v lidská jatka. V letech 1870 až 71 vypukla prusko-francouzská válka, kdy Francie prohrála. Okamžitě po její porážce carské Rusko vypovídá pařížský mír z roku 1856 po předešlé evropské válce, který silně omezoval jeho vliv a zájmy na Balkáně. Pod záminkou ochrany křesťanů před muslimy chtěl Rusko získat Bospor a Dardanely, ale bylo to proto, aby ovládalo propojení moří a oceánů. Rusko bylo ve válce proti Turecku úspěšné, jak tedy prohlašovalo, uchránilo zájmy křesťanů před muslimy. Na základě této války rusko-turecké nebo osmanské vzniklo v březnu 1878 prakticky Velké Bulharsko. V témže roce se konal tzv. Berlínský kongres, který anuloval ruské výsledky na Balkáně, aby nebyly ohroženy finanční zájmy britské, rakousko-uherské a německé. Rok poté, tedy v roce 1879, vznikl první státní pakt, jinak řečeno spojenectví států. Vznikl dvojspolek Německa a Rakouska-Uherska. Byla to reakce na velké zhoršení vztahů mezi Berlínem a Moskvou a dvojspolek se obával válečného konfliktu. V roce 1882 z tohoto dvojspolku vznikl trojspolek, přidala se totiž Itálie, která tvrdě narazila při prosazování svých zájmů v Tunisku na odpor Francie. V roce 1890 se stala velká událost. Odstoupil z vedení německého státu kancléř Bismarck, čímž došlo k částečnému zblížení Německa a Velké Británie. A tím se dostala Francie, ale i Rusko prakticky do izolace. A proto vznikla v roce 1894 dvojdohoda právě mezi těmito dvěma státy. A nyní musíme z Evropy dále, až do Afriky. V letech 1894 a 95 dochází k diplomatické podpoře Bůrů proti Velké Británii v dnešní Jihoafrické republice. Přičemž Bůrové byli potomky především holandských, ale i anglických osadníků, a odmítali naprostou podřízenost britské královské koruně. A Němci šli ještě dále. Již před rokem 1898 začalo Německo silně námořně zbrojit a chtělo eliminovat naprostou námořní převahu Britů. V roce 1898 došlo ke krizi za použití vojska a zbraní mezi Británií a Francií ve Fašodě, ale krize je naštěstí rychle diplomaticky urovnána. V roce 1904 pak došlo k dohodě mezi Británií a Francií. Tato smlouva byla nazvána takzvanou srdečnou dohodou, kterou se urovnaly koloniální spory mezi těmito dvěma státy, největšími kolonizátory na evropském kontinentu. V té době Německo, které v koloniální politice prakticky ostrouhalo,
se proto snažilo na úkor jiných zajistit si své vlastní koloniální panství a proto došlo hned ke dvěma krizím hrozících vypuknutí války mezi Německem a Francií. Obě krize byly vyřešeny za významné pomoci Britů. Měli v daném místě a době daleko totiž ti Britové daleko více dělových člunů s perfektně vyzbrojenými posádkami než Němci. A tak byli Němci nuceni odstoupit. V roce 1905 vypukla mocenská krize v Afghánistánu, ale také na černomořských úžinách. A proto v roce 1907 vznikla trojdohoda Francie, Anglie a Ruska, která tyto spory prakticky vyřešila silou a velikostí a vyzbrojeností svých armád. V roce 1908 Rakousko-Uhersko i přes odpor dalších evropských států anektuje Bosnu a Hercegovinu. Na Balkáně se začala situace vyostřovat. Své zájmy tam totiž začalo prosazovat i Turecko. A tak v letech 1911 až 12 vypukla takzvaná první balkánská válka. Turecko v ní ztratilo většinu svého dosavadního evropského území právě ve prospěch nově vznikajících balkánských států. A Turecko se s tím nechtělo smířit. V té balkánské válce se za Turky postavilo i Bulharsko, protože bylo prakticky ovládáno islámem. I když si uchovalo vlastní stát, ale i Bulharsko bylo též poraženo. Situace po této válce se proto nelíbila ani Turkům, tak ani Bulharům. A proto se Turecko zblížilo s Bulharskem, ale nejen to. Bulhaři se spojili i s Německem a Rakouskem-Uherskem. Všech těchto zmatků využilo Srbsko, které významně posílilo a tichou podporou se snažilo posílit vliv srbských nacionalistů. My však již víme, že se nejednalo o nacionalisty, ale o anarchisty v Bosně. A roku 1913 vypukla druhá balkánská válka, ovšem s naprosto stejným výsledkem. Ale to už jsme již téměř v předvečer první světové války. Dne 28. června 7 výstřely z pistole Browning zastřelil bosensko-srbský student Gavrilo Princip nejen rakouského místodržícího arcivévodu a následníka trůnu Františka Ferdinanda do Este, ale i jeho ženu za svobodná Žofii Chodkovou, tedy ta byla od nás z Čech. Okamžitě po atentátu dává Rakousko-Uhersko Srbsku velmi ostré ultimátum, které by fakticky znamenalo zánik Srbska. A právě toto ultimátum odjistil velmi napružený systém evropských vojenských koalic. V té době již bylo naprosto zřejmé, že se již válce nebylo možné vyhnout. Evropské státy totiž byly rozhodnuty. A nyní se podíváme podrobněji na oba dva hlavní znepřátelené bloky. Nejdřív se podívám na trojdohodu. Tento pakt je někdy též označován jen jako dohoda a v době jejího vzniku byla označována ve francouzském tisku i jako ententa, to je právě z francouzštiny. Spojenectví Francie, Ruska a Velké Británie se rodilo těžce a dlouho. Prakticky se vytvářelo již od roku 1893 a po mnoha jednáních vyústili dohody v pakt dohody až v roce 1907. Účelem vzniku trojdohody bylo vytvoření protiváhy k expansivním tendencím takzvaných centrálních mocností, což bylo Německo, Rakousko-Uhersko a Itálie. U té Itálie se zastavím. Ta totiž po vypuknutí války nějaký čas ještě plnila svou roli v centrálních mocnostech, ale později se připojila k trojdohodě, čímž prakticky přešla do opačného tábora válčících stran. Postupně se k trojdohodě přidávaly další státy, nakonec jich všech 105, takže se název i oficiálně změnil z trojdohody na dohodu, a byla to čistě válečná koalice. Jako základ vzniku trojdohody byla spojenecká smlouva mezi Francií a Ruskem,
platná od roku 1893. Někdy někteří historici též uvádí až rok 1894. Tato spojenecká smlouva byla podpořena i již zmiňovanou srdečnou dohodou mezi Británií a Francií, jak již víme. Ta vznikla 8. dubna 1904 a tato smlouva vyřešila své spory o kolonie. A k této smlouvě se připojilo 31. srpna 1907 i Rusko, které si však navíc uzavřelo obdobnou smlouvu s Británií a válečný blok byl tím pádem dotvořen. A jen pro zajímavost týkající se našeho státu. Když mnohem později po první válce uzavřelo Československo vzájemnou smlouvu mezi Československem, Rumunskem a Bulharskem, byla tato smlouva v evropském tisku, převážně již nacistickém německém, posměšně nazývána Malou dohodou. A tento název této smlouvě již zůstal. A nyní se podíváme na takzvané ústřední mocnosti, jindy a častěji nazývané centrálními mocnostmi, jindy se též tato smlouva nazývá Trojspolkem. Tato koalice fakticky fungovala od konce 19. století do konce první světové války. Tento spolek, jak jsem již říkal, původně začleňoval mocnosti střední Evropy a Středomoří, tedy Německo, Rakousko-Uhersko a Itálii. Byly to mocnosti, které se kvůli svému historickému vývoji nedostaly včas k založení a hlavně získání kolonií, a tak se museli obejít bez nich, anebo se museli spokojit jenom ze zbytky těchto kolonií. Jak jsem již řekl, později přeběhla Itálie, ale naopak se centrálním mocnostem přidala Osmanská říše a, jak již víme, i Bulharsko. Tyto pozdější bloky se začaly vytvářet již v poslední třetině 19. století a začaly vytvářet spojenecké bloky imperialistických velmocí. Základ položilo spojenectví Německa a Rakouska-Uherska v roce 1879 a v roce 1882 se přidala Itálie. A nyní zase zajímavost týkající se nás. Karel Kramář a někteří další národovci, ale s nimi i nemalá část představitelů dalších slovanských národů, se zpočátku velmi mylně domnívali, že rozdmíchaný srbský spor bude pouze vyvrcholením tradičního boje mezi germánstvem a slovanstvem, dlouholetým bojem. Ostatně přesně toto se na samotném počátku války domnívalo i Rusko, když mobilizovalo na pomoc slovanskému Srbsku. Samotný sarajevský atentát nebyl dílem jenom jednoho šíleného střelce. Byla to organizovaná akce, při které bylo zapojeno v hlavním městě Bosny a Hercegoviny Sarajevu celkem 6 lidí. Celou skupinu vedl Danilo Ilič. Atentátníci původně hodili na projíždějící kolonu automobilu bombu, ale bombový útok se nezdařil. Kolona se proto rozjela v předem připravenou únikovou cestou. A na jiném místě, kdy kolona už zvýšila rychlost a snažila se s následníkem trůnu, Ferdinandem do Este a jeho ženou Žofií, rozenou Chodkovou, ujet do bezpečí, čirou náhodou čekal právě Gavrilo Princip, prodral se davem přihlížejících obyvatel Sarajeva až na kraj chodníku a z bezprostřední blízkosti zahájil na jedoucí automobil rychlou palbu. Do císařského páru vyprázdnil, dříve než mohl kdokoliv zasáhnout, 7 střel. Víc nestačil. Na vrcholu spiknutí stál jednak velitel srbské vojenské rozvědky Drakutin Dimitrijevič a na druhé straně jeho pravá ruka major Vojislav Tankosič, ale i špion Rade Malobabič. Byli to klíčoví členové celé rozsáhlé sítě agentů, jejich součástí byli i srbští vojenští činitelé a byli nakonec souzeni v Sarajevu v říjnu 1914, a ostatní aktéři boje za samostatnost Srbska byli potom souzeni v letech 1916 až 1917 před pololegálním soudem ve Francouzi okupované Soluni.
Gavril Princip před soudem prohlásil toto. Jsem jugoslávský vlastenec a věřím v myšlenku sjednocení všech jihoslovanských bratrů a vytvoření jejich samostatného na Rakousku nezávislého státu. Jednalo se tudíž o naprosto stejnou záležitost, o kterou usilovali přibližně v té době i čeští vlastenci. A jelikož byla síť velmi rozsáhlá a rakouské policii se podařilo zásluhou práskačů většinu z jejich členů odhalit, podívejme se na rozsudky. Gavril Princip byl souzen jako mladiství a dostal trest 20 let vězení. Neodseděl si ho. Zemřel v Terezíně 28. dubna 1918 ve věku 23 let na tuberkulózu. Další z nich, Nedělko Čabrinovič, dostal 20 let. Zemřel 23. ledna 1916 ve věku 30 let na tuberkulózu. Trifun Grabeš dostal 20 let. Vaso Čubrinovič, jeden z těch, kteří zpíval jak o život, aby si zachránil život, protože v době atentátu mu bylo teprve 17 let, dostal 16 let vězení a zemřel v Bělehradě až 11. června 1990 ve věku 93 let. Další z nich, Cvětko Popovič, dostal 13 let. Lazar Dukic, trest 10 let. A nyní jsem se dostal ke trestům smrti. Danilo Ilič, vůdce národoveckých povstalců, dostal smrt oběšením. Trest byl vykonán 3. února 1915. Velíko Čubrilovič, smrt oběšením. Trest vykonán 3. února 1915. Také byli popraveni v oba dva v jeden den. Neděl Kerovič, smrt oběšením. Později mu byl rakouským císařem trest zmírně na 20 let na základě, jak jsem říkal, nařízení císaře Františka Josefa. Mihajlo Jovanovič původně dostal trest smrti oběšením. Jeho trest byl zmírněn na doživotí, opět na základě nařízení Františka Josefa. Mitar Kerovič dostal doživotí. Ivo Krajencevič 10 let. Marko Perin 3 roky. A nakonec Civian Stěpanovič dostal trest 7 let. Tento sarajevský soud ještě osvobodil 9 dalších obžalovaných, protože se soudu nepodařilo zjistit, že by měli něco společného s přípravou a vykonáním atentátu. Nad jihoslovanskými vlastenci, jak jsem říkal, proběhl ještě jeden soud. Ten je znám pod názvem Soluňský proces. Tento soud odsoudil Dragotina Dmitrijeviče k trestu smrti zastřelením. Popraven byl 26. června 1917 a jeho pozůstalí ještě museli uhradit poplatek 70 denárů za soudní výlohy. Plukovník Ljuba Vulovič, smrt zastřelením, poprava ve stejný den a stejný byl i poplatek. Dále Mehmet Basič, 15 let vězení. Trest byl zmírněn a v roce 1919 byl propuštěn po zaplacení 60 denárů za soudní výlohy na svobodu. A podívejme se ještě na artefakty, které rozpoutaly válečné věstění první světové války. Principová zbraň byla poloautomatická pistole Browning M1910 ráže 9 mm. A představte si, že byla nalezena v roce 2004 a zjištěna podle výrobního čísla, protože policie rakousko-uherská toto výrobní číslo, když mu pistole byla přímo na Sarajevské ulici zabavena policisty v civilu, tak byla nalezena v rakouské jezuitské ubytovně, kde žil kněz, který poskytl Františku Ferdinandovi a jeho choti poslední pomazání a přitom nějakým způsobem pistoli získal a schoval. Prostřelená a zakrvácená uniforma následníka trůnu, automobil, ve kterém jel, byl to Graf and Stift Double Phaeton, stejně jako nosítka, na nichž Alojz Vévoda zemřel, jsou umístěny na stálé výstavě ve Vojenském muzeu ve Vídni.
Druhá vystřelená kulka Gavrila Principa, někdy též nazývaná kulka, jež začala první světovou válku a která prakticky způsobila smrt arcivévody, protože se našla v jeho srdci, je vystavena u nás, v České republice, a to na domovském zámku následníka trůnu na Konopišti, kde arcivévoda žil a, jak víme, v okolních lesích prakticky vystřílel všechno, co se hýbalo. Ale ani to není všechno. Batistový kapesník z krví arcivévody je v expozici nazvané Sarajevský atentát na zámku Velké Meziříčí. Tak to bylo jenom k těm artefaktům historickým, které se ku podivu nacházejí i na našem území. A pak vypukla válka. Rakousko-uherský císař František Josef vyhlásil 25. července částečnou mobilizaci s platností od příštího dne, tedy od 26. července. Dne 28. července 1914 vypovědělo Rakousko-Uhersko srbskou válku a již o den později začalo jeho podunajské loďstvo ostřelovat Bělehrad. Na to okamžitě reagoval ruský car Mikuláš tím, že v ranních hodinách 29. července podepsal rozkaz k částečné mobilizaci 13 armádních sborů a jejich vyslání na rakouskou hranici. Ruský ministr války Suchomilov se ale snažil cara přesvědčit, aby vyhlásil mobilizaci všeobecnou, což by znamenalo uvést do bojové připravenosti naprosto celou ruskou armádu. Ale car váhal a všeobecnou mobilizaci podepsal až 30. července v 16 hodin odpoledne. Večer 1. srpna v 19 hodin 10 minut předal německý velvyslanec v Rusku, hrabě Friedrich von Poutrales, ruskému ministru zahraničí Sazonovovi německé vyhlášení války Rusku a 3. srpna vyhlásilo Německo válku Francii, když již den předtím vojensky obsadila Lucembursko a hned následujícího dne, tedy 4. srpna, vstoupilo německé vojsko do neutrální Belgie, aby tak získalo přístup do Francie, čímž už tehdy naprosto porušilo všechna mezinárodní práva neutrality. A tím se původní konflikt mezi Srbskem a Rakouskem-Uherskem rozšířil i na ostatní státy, které byly v obou blocích vázány spojeneckými smlouvami. Porušení neutrality Belgie dalo podnět Velké Británii k vypovězení války Německu. To se stalo oficiálně 4. srpna, hovořím stále o roce 1914, a 6. srpna vypovědělo Rakousko-Uhersko válku Rusku. A šlo to i nadále. 7. srpna vypověděla válku Rakousko-Uhersku Černá Hora a do necelého týdne vstoupili do války proti Rakousko-Uhersku i Francie a Velká Británie i fakticky. Jelikož spojenecké smlouvy zahrnovaly i mimo evropské státy, zanedlouho vstoupili do války i oni. Tak dne 23. srpna vstoupilo do války po boku dohody Japonsko a okamžitě zabralo v Číně německá teritoria v provincii Shantung. Dne 30. října 1914 pak po boku Německa a Rakouska-Uherska vstoupila do války i Osmanská říše, tedy Turecko. A největší masakr v dosavadních dějinách lidstva se rozjel na plné obrátky. Zasáhl tudíž jak Evropu, tak i Asii, ale i Afriku, kde se nacházely kolonie, o které šlo především. Mobilizováno bylo tehdy více než 60 milionů vojáků hned na počátku války, kteří se spory velmocí a státu neměli naprosto nic společného, než jen to, že na frontách umírali, čně trpěli. Pojďme se teď na průběh první světové války rok po roku. Začneme tudíž prvním rokem války, tedy rokem 1914. Německý generální štáb se na tuto válku připravoval již delší dobu, neboť vývoj politické situace k ní neochvějně směřoval,
i když se mnozí pokrokoví politici snažili zabránit. Bohužel, jakmile se jednou válečná mašinerie rozjede, zastavit ji už není v lidských silách. Němci proto měli ve štábu vypracován takzvaný Schlieffenův plán. Ten předpokládal pomalou mobilizaci v Rusku, čímž by se oddálilo otevření východní fronty, a Němci předpokládali, že než se ruská armáda zmobilizuje a sformuje, Německo bude mít čas při rychlém manévru pěti armád vniknout do Francie, její vojska obklíčit na východě a zničit je. Teprve potom plánovali němečtí generálové rychle přesunout jádro vojenských sil na východ a obdobným rychlým způsobem porazit i Rusko, jehož armádě němečtí plánovači příliš nevěřili. Při tomto plánování nemohlo ale ani nechtělo Německo brát zřetel na neutralitu Lucemburska a Belgie. Všechno podřídili plánu na rychlé dobytí Francie. Jenomže francouzským vojskům se podařilo za velmi těžkých bojů z kleští včas ustoupit a Francouzi Němcům kladli až nečekaný odpor, především na linii mezi městy Sedanem a Verdenem. V polovině září se tak po strategicky velmi významné bitvě na řece Marně, francouzské noviny o ní psali jako o zázraku na Marně, protože početně velmi slabší francouzská armáda zastavila postup německých armád a fronta se prakticky zastavila. Obě strany se několikrát marně pokoušely o průlom. Válka se tak změnila z rychlého postupu na válku zákopovou, tedy na takzvaně poziční válku. A německá teorie bleskové války, Blitzkrieg, dostala první trhlinu a jak čas později ukázal, byla to trhlina vedoucí až k dlouhodobé zákopové válce. Od počátku války se tak stala západní fronta rozhodujícím bojištěm. A nebyla to trhlina v bleskové válce jediná. Druhá se objevila na východní frontě. Stalo se totiž to, co nikdo v německém generálním štábu nečekal. Rusko mobilizovalo překvapivě rychle a zaútočilo mnohem dříve, než se vůbec čekalo. Okamžitě po rychlé mobilizaci ruská vojska zaútočila proti východnímu Prusku a porazila slabá německá vojska u městě Gumbinen. Jinak též se o něm píše jako o Guzevu u Královce, to podle názvu v ruském a německém. Okamžitě se po tomto vítězství musím mít na paměti, že Němci s tak rychlou akcí Rusů naprosto nepočítali a neměli na východě silné vojsko. A Rusové zatím postupovali k Baltskému moři. Na nově otevřené východní frontě tak ze strany Německa došlo ke kritické situaci a proto německý císař na ní poslal ty nejlepší velitele, které v té době měl k dispozici, tedy velitele východní armády Paula Hindenburga a náčelníka tamního generálního štábu Ericha Ludendorfa. Zároveň posílil východní frontu pěti divizemi ze západní fronty. A jakmile posily dorazili, Hindenburgovi a Ludendorfovi se podařilo po vítězné a tvrdé bitvě u Tannenbergu a u Mazovských jezer v období od 23. do 31. srpna zničit ruskou druhou armádu a vytlačit Rusy z celého východního Pruska. Zároveň si ale německý generální štáb uvědomil dvě podstatné okolnosti války. Tou první byl fakt, že se oproti původním plánům začalo bojovat ze strany Německa a Rakouska na dvou frontách, což je vždycky velice nevýhodné. A stranu, která je ve válce na dvou frontách donucena, to významně oslabuje. A to na obou těchto frontách, tedy jak na té východní, tak i na západní. Protože se musí vojenské síly rozdělit, což sebou přináší i velké problémy s logistikou, například se zásobováním. Druhým nemilým faktem, který si německý generální štáb uvědomil, byl fakt, že na jakoukoliv bleskovou válku mohou zapomenout a již věděli, že je čeká dlouhá a vyčerpávající válka poziční, která bude stát neskutečně velké peníze. Pojďme se na počátek války z hlediska Rakouska-Uherska. I to bojovalo na východní frontě, na takzvané Haličské frontě. Ruská vojska tam po první bitvě, kterou prohrála, byla to bitva u Krašníku, tak se pod ní rychle konzolidovala a velmi rychle postupovala na Karpaty.
V listopadu 1914 při bitvě o Halič pronikla ruská vojska až za Karpaty, a to na území dnešního východního Slovenska. Tam se však zastavila. A v Karpatech pak probíhaly bojem během celé zimy až do května 1915, kdy ruská vojska obsadila východoslovenská města Bardějov, Svidník, Stropkov, Medzilaborce, Sninu a Humenné. A jen pro zajímavost, již tehdy, tedy počátkem roku 1915, počítala část české i slovenské inteligence s osvobozením celé země Rusy a začala připravovat vznik samostatného státu vázaného právě na Rusko. Ruská vojska se přihlížila na dosah severovýchodních hranic Čech. V té době například emigroval Masaryk. Armádě Rakouska-Uherska, ve které bojovalo mnoho Čechů, kteří bojovou aktivitou proti bratrským Slovanům, tedy Rusům, příliš neoplývali, musela přijít na pomoc vojska německá a společně Rusy zatlačila zase za Karpaty, a to od konce roku 1914, ale hlavně počátkem roku 1915, to k tomu se dostaneme později, se i na této frontě přešlo na válčení v zákopech. A opět se podíváme jinam, tentokrát na jih Evropy. Na srbské frontě mělo zpočátku iniciativu Rakousko-Uhersko. Hlavní velitel rakousko-uherské armády bojující proti Srbsku a Černé hoře byl poněmčený Slovinec Oskar Potiorek. Jak vidíme, i v první světové válce existovali zráci vlastní země, ale i celého slovanstva. Monarchie, tedy rakousko-uherská, napadla srbské království třemi armádami. Ty měly kolem 220 tisíc dobře vyzbrojených mužů, zatímco srbská armáda čítala asi 180 tisíc mužů, ale však daleko méně dobře vyzbrojených a hůře vycvičených vojáků. Hlavním velitelem srbské armády byl Stěpa Stěpanovič. První rakouské válečné operace proti Srbsku začaly hned 12. srpna 1914 na rakousko-srbské hranici tvořené řekou Drinou. Rakouská třetí armáda, velitelem byl von Frank, tam bojovala proti 5. srbské armádě pod velením Pavla Juriše Šturma. Po krvavých bitvách, v níž padlo mnohem více Rakušanů než Srbů, rakouská vojska Drinu překročila. Stalo se tak 14. srpna. Poté, co se k srbské třetí armádě přidala i nově zmobilizovaná 2. armáda pod velením generála Stepanoviče, se srbským vojskům podařilo vyhrát bitvu u Ceru, která byla opět velmi krvavá a trvala od 15. do 24. srpna. Po této bitvě se Srbům podařilo Rakušany opět zatlačit zpět za hranice Srbska. Za toto vítězství byl Stepanovič povýšen na polního maršála. Úspěch Srbů ovlivnil i ruské generály. Ti, když se o něm dozvěděli, požádali srbské vrchní velení o novou ofenzivu proti Rakousku-Uhersku, čímž by se usnadnil postup Rusů. Tato žádost odešla 26. srpna a srbská strana naplánovala útok na Bosnu a Hercegovinu, která stále patřila rakouské monarchii, a této akce se účastnila i vojska Černé hory. Tato spojená vojska porážela Rakušany, dobila Jahorinu a dostala se až do města Pale. Rakousko-uherská strana přisunula posily a v říjnu v protiofenzivě zatlačila Srby zpět za hranice Bosny a Hercegoviny. Na severu Srbska se první a druhé armádě podařilo překročit Drinu u města Sremu a udržet obranné pozice, což také posílilo obranu Bělehradu, který ležel na hranici s Rakouskem-Uherskem, protože monarchii stále patřila celá Vojvodina a Bělehrad byl tak v přímém ohrožení. Rakouský tlak však velice narůstal a udržet obranou linii se stalo pro sebe nemožné, riskovalo by totiž totální porážku. A proto se polní maršán Putnik rozhodl stáhnout ze Sremu první srbskou armádu, ačkoliv s tímto krokem srbské hlavní velitelství velmi nesouhlasilo. I přesto se však ukázalo, že Srbsko a Černá hora byly schopny vést ofenzívy i proti evropským velkým mocnostem. A zároveň velitel rakousko-uherské armády Alfred Kraus připustil,
že srbská armáda způsobila v té době statisticky větší ztráty než ruská, italská nebo rumunská armáda dohromady. Počet rakouských vojáků se potom zvýšil na 400 tisíc mužů a rovněž srbská armáda dosáhla stavu kolem 270 tisíc mužů. Menší boje pak pokračovaly i v zimě, přičemž srbští vojáci byli mnohem vyčerpanější a rychle klesala jejich bojová morálka. Bylo to proto, že neměli zimní válečné vybavení. Vojáci byli stále jen v lehkých letních uniformách a na srbské straně vázlo i zásobování. Mnohdy se stávalo, že vojsko nemělo ani dost munice. Z tohoto faktu je vidět, že to, co se dnes nazývá logistika, takže na srbské straně haprovalo. A na druhé straně, na straně mocnosti, teda Rakouska a Uherska, logistika fungovala v celku v prvních počátcích války celkem dobře. Pojďme se nyní podívat, jak to vlastně bylo se stavem armád některých válčujících stran podle tehdejších statistik před vypuknutím války. Největší armádu mělo Rusko. V mírových dobách mělo stálou armádu 1 milion 160 tisíc mužů ve zbrani. Jednalo se o stálý počet. Okamžitě po mobilizaci mohlo postavit do zbraně, včetně vyzbrojení a vybavení, další 4 miliony 800 tisíc mužů. Počet vojáků byl samozřejmě ovlivněn u všech států počtem obyvatel. V pořadí druhé bylo Německo. To mělo mírový počet stále armády 688 tisíc mužů ve zbrani a při mobilizaci mohlo postavit další 3 miliony vojáků, včetně plné výzbroje, výstroje a se zajištěnou logistikou. Je však nutné ještě dodat, že co se týče logistiky, byly počty uváděny před vznikem války, tudíž se nemohly započítávat logistické problémy v průběhu války. Třetí zemí v pořadí byla v roce 1912, ze kdy jsou tyto statistiky, Francie. Jelikož všechny uváděné počty vojáků stále armády i počty vojáků po mobilizaci jsou právě uváděny podle statistik z roku 1912. Takže Francie měla 604 tisíc vojáků v mírových dobách a po mobilizaci mohla postavit dalších 2 miliony 350 tisíc plně vyzbrojených vojáků. Rakousko-Uhersko, i když bylo po Řecku, co se týče území, druhým největším státem Evropy, mělo v dobách míru ve zbrani 400 tisíc mužů a po mobilizaci bylo během 2 dnů schopno postavit dalších 1 700 000 plně vyzbrojených vojáků. Itálie měla 323 tisíc vojáků v míru a po mobilizaci mohla postavit do boje dalších 1 100 000 vojáků. Velká Británie vzhledem k jejímu obrovskému koloniálnímu panství, ve kterém musela udržovat kázeň a poslušnost pomocí svých expedičních vojsk, která nebyla započítávána v roce 1912 pro eventuální válčiště v Evropě, měla poměrně menší počet vojáků. V době míru na ostrovech sloužilo jenom 380 tisíc mužů ve zbrani a po mobilizaci mohla postavit do pole další 1 000 000 mužů. Podobně na tom bylo i v té době lidnaté Japonsko. Počet stálých vojáků byl 280 tisíc mužů a po mobilizaci bylo schopno postavit do pole další 1 000 000 mužů. Turecko, další stát v pořadí, mělo v roce 1912, tedy v době míru ve zbrani, 240 tisíc mužů a po mobilizaci bylo schopno postavit další 1 000 000 bojeschopných vojáků. Nejhůře, alespoň co se týče počtu vojáků, na tom byly USA. Ty měly 147 tisíc mužů ve zbrani stálých a po mobilizaci mohli postavit během 2 dnů pouze dalších 287 tisíc mužů. Zásluhou umístění USA, teda mimo veškerá myslitelná válečná území, nepočítalo vedení tohoto státu s možností napadení a proto své bojeschopné muže vidělo raději ve výrobním procesu, nežli nečinně posedávat v kasárnách.
Pravdou je i to, že se USA do první světové války zapojily až mnohem později a ani počet jejich vojáků nebyl příliš vysoký, ale k tomu se ještě dostaneme. Jako poslední stát v tomto přehledu jsem se podíval na Srbsko, protože právě tam první světová válka vypukla a jeho vojska se jako první střetla s vojáky Rakouska a Uherska, když okamžitě po vyhlášení války začalo dunajské loďstvo monarchie ostřelovat Bělehrad. Srbsko mělo v roce 1912, tedy v době míru, 36 000 mužů ve zbrani jako stálou armádu a po mobilizaci bylo schopno téměř okamžitě postavit do boje dalších 160 000 mužů. Tolik statistiky, ale již při popisu prvních měsíců války jsme se dozvěděli, že po vypuknutí prvních bojů již čítala srbská armáda 270 000 mužů a jak boje pokračovaly a přibývalo padlých, byly do bojů povolávány další ročníky a počty vojáků se i v srbském království poměrně výrazně navyšovaly. Ale vraťme se nyní do závěru prvního válečného roku, tedy do roku 1914. Počátkem zimy tohoto roku rakouské vedení naplánovalo, jakmile zjistilo potíže srbské armády s logistikou, ofenzívu na území Srbska. Začala koncem října v severovýchodní části Srbska a zpočátku byla velmi úspěšná. Rakouským vojskům se podařilo Srby zatlačit hlouběji na své území a obsadila celý severovýchod Srbského království. Srbové rychle ztráceli bojovný elán a morálku, proto je na frontu přijel povzbuzit sám srbský král Petr I. Karoděrděvič, který do velení jmenoval svého nejschopnějšího velitele generála Živojina Mišiče. Srbové zuby nehty drželi linii u řeky Kolubara a jelikož se jednalo o klíčové obranné místo, posílili jej jednotky, které bránějí Bělehrad. A rakousko-uherská vojska tohoto momentu využila a 1. prosince vstoupila a začala okupovat hlavní město Srbska, Bělehrad. Ale o tom, co následovalo potom, co začala již Vídeň oslavovat pád celého Srbska, si povíme, vážení posluchači, zase až příště.